Čau čau, hlásí se kemp Deadfall Adventures. Hlásíme se z ponorky, kam jsme se dostali naposledy. Uniká nám tady něco, uniká. Vypadá to na vzduch, nevím. Přesně, použít, no nevím, no, ještě bychom to měli prohledat. Tady je mrtvý námořník, no, kapitán to není. Nemá kapitánský výložky, nevím. Takže se jdeme podívat dál, tohle to asi nevezmu. Ne, a... Jo, to je asi zavřený, jo, mě zavřeli. A kurva, sonar, vole. Hele, dej sem flashlight, protože tomu nevěřím. Co tady vidím? Knihu? Nic ne to, ale vidím tady mrtvou posádku, což nebejvá zvykem na ponorkách, přístavech. Hele, to je funker, tohleto je echolokace. A tady máme radistu. Máte tu enigmu? Asi ne, ještě. To je jedno, to je fuk. Těšil jsem se sem, jako opravdu mě to zajímalo, jo, to je kapitánova kajuta. Jo, takže pocať bych ještě tak nějak souhlasil. Tady to teda jako opravdu, není to malý čověče, ne? Oni to udělali skoro stejný, jako je to v Silent Hunteru 5, se nevadí, to je prostě kapitán, jo, a tady máme hlavní centrálu místnost, ale ty jsou všichni mrtví, ty vole. Divný. Periskop. Jaký máš výložky? No to je jenom námořnictvo, ty jo, já nevím, hodnost tady nepoznám, ale to bude jeden, hele, páčidlo, nice, to se mi líbí. Bude jeden z důstojníků. No a tady jinak, jako jo, celkem by to možná i jako sedělo, jo, co já starý ponorkář můžu ocenit. Aha, to mě spálí, že jo. No jasně, au, kempe. Dobře, to páčidlo já si teda seberu. A určitě budu muset jít, jasný, dozadu to tam zavřít. To je pára. Jo, já to jdu zavřít. Já doufám, že nespustím něco. Co to, co mi tady znemožní. Ne, já neže musím použít to. A teďka použiju tohle, no. Tak dobře, ale já se bojím, že když tam hrábnu na to. Schválně. Ne, použil jsem to. Je tak? Takže jsem to vyp. Ale co jsem vyp? Tu páru? Nevím, tady furt uniká teplo. Radši jdem. Doufám, že mrtvoli. Neobživnou? Nope. Ty spí. Jasný, co tam je dál? Engine room je zamřený. Kurně fix. Jo, teď mě napadá, ty poklady, že jo. Nevím, jestli budeme mít úplně všechny. Žež, to je strašná věc. Jo, to je to slunce, nebo ta se, za kterou my hledáme. To je kapitán, nevím. Ty jsou ty. Nějaký lejstra, ale. Ty si nebude moc jít. Kurva, já to věděl, do prdele. Ježiš, já nemůžu dál. No, tak teď mě... Nazi submarine mummies? Any other time, that might seem unusual. No. Tak to jsem rád, že jste tady, málem jsem si teďka nedělal local hot. Teď jsem nadával na tu věc vpravo, ty vole, a zachránila mi krk, protože do toho samopolu nemám náboje. Ale já nemám hlavně, co jsem chtěl říct, než na mě vyběhla tato hnusárna, že nevím, kde máme ty naše kešky, ty. Nechybí tady něco? Záchod, ne? Tady je kuchyně. Jo, tady by měl být záchod. No to je fuk. Moment, ještě se tady podívám. No, chybí kešky, tyjo. Tak to vypadá, že jsme je minuli, protože já jsem se tak nějak koukal. Zadní torpedová místnost prostě zůstane zavřená, tam se nepodívám. Jak jsem tam tak koukal a ono prdlajs, takže lezem nahoru, protože tady nic nebude, leda jsem měl infarkt. Takže už je mi jasný,
že je zabila ta bestie, kterou jsem teďka odkempoval já. Nechcete mě pomoct? Doufám, že tam nebude kliše překvapení. Ne, tady jenom ta kočka. Stein must have taken the fragment back to the excavation site. You are certain it is not there? Unless you meet a different artifact created by an ancient civilization with a habit of building temples in the ice, yes, I am. We have to find Stein. He might be trying to find the second half of the heart. Fajn, ale důležitý je, že my to srdce nemáme, no, to nespadnou dolů, tam nic. Jen, jdeš taky? Pojď ty, srdečku pěkný, protože tady nemáme už co. Přijde německý překvapení nějaký, jo, hele, počkej. Nic, Herrgott. Já se tady podívám stejně tak jako tak, já prostě musím. Jo, hele, vejták, pojedem někam. Jo. Jo, aha, oni jdou, takže jo, takže pro mě je to jasná pozvánka sem dozadu. I když si možná říkáte, proč ten Kempf nevytáhne mapu, proč se tam nepodívá? No, protože prostě Kempf, že jo. Já jsem starý. Já jsem hlavně zvyklý z her, kdy jste neměli jakovýhle mapy, kompasíčky a všechno, jste si museli hledat sami. Jenže mám takový den, pojďte vy, moji soudru nacisti, nebo aspoň jeden z nich. Nic, viď, nic. Tam jsme si prostě holc krátka všechno hledali sami a když jsme si nic nenašli, tak jsme neměli, no. Jdete taky? Nebo ne, to jo. Nevím, jestli jste měli jet se mnou, ale vy se nějak tajně přesunete, já vás znám. Nevadí, kam to jedem. A my jedeme. Jo, hele, ale tady máme neprobádanou oblast. Takže tady by něco mohlo být. Jo, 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 hele. Easy. Budete čarovat, přijdete za mnou. Jo, oni to nějak vybrejnějí, a rozhodně nepojedu kvůli ním dolů zas. Kurva. Pojďte si blíž. Sakra. Jo, je fakt, že teď byste se mi tady hodili, sakra, měl jsem na vás počkat. Ne, moment, jo, tady. Dáreček. Taky házej dárečky. OK, pojďme přemýšlet, Kempfe. Máš jiný bouchačky? Nemáš jiný bouchačky? Baterku asi nechceš, Kempfe. Jo, hele, to už porádně. Akorát bude větší spotřeba na bůhu, což jo. Svináci! Jo. Jenom v klidu, jo, ty... v pohodě. Ne, MP. No, to nechceš. Tak na přeci tady nebudeš. Chci říct! Já to už nevím, já jsem si tady. Asi mám drkovat a jít s ním jdem. To prděle. Já jsem to říkal, že čarujou. Karabiner nevím, nenecháme si. Jo, necháme si, kolik jich máme. Jo, teď máme dost nábojů. Jo, v pohodě, nemuseli jste se o mě bát, tak jo, nebyl žádný problém tady, jen jsem málem dostal na číču.
Ne, tady jenom samý šum a haha. Ha. Tak to bude asi poprvé, co nějaký kešky nenajdeme. No. Nebo prostě házím flintu do žita, i když ji mám v ruce, ale nevím. Pojďte, ženy, jdeš taky. Já jdu první. Já se toho nebojím. We'll have a good sniping position from that hill. Good idea, but hey, when did you become a military tactician? Hele. Nice. A dokonce i z vyšování ega. No, tak jsem házel tu flintu do žita, nevím, jako. Jsou tady dvě? Jenom jedna. Tohle je... I'll be back. Nechce. Fakt ne. Tohle to si vezmem, děkuju. Mapa je? Není? Kempfe, ty ses to zase... ne to. Jo, už to máš. Dobrý, po kopci nahoru, jo, zatím jdem dobře. Nice, ale jo, zkusím to rychle, ale vypadá to, že jo, všechno je zamknutý. Dobrý, jdem dál. Tady nám Jen radila. Nahoře je odstřelovacká pozice, úplně cool. Tak jdem, no, podíváme se tam. Neříkejte ženský, ne, jako. Ty vole. Oh shit, já si tady běhám a... To, máš nějaký problém na C? Počkej, hlavně... Počkej na mě, jo? Dobře, to máme první. Všichni se držte za mnou, jo? Pohoda, pohoda. Cool, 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 cool. Cool, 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 cool. Nebo cool, to je fuk. Mě to dneska nemluví, no, v práci jsme asi kecali. To bylo, tamhle jsou kolí, tamhle svařování, tohle všechno, tamhle to. No, jsem vymletej a ještě jsem si říkal, jo, natočím si něco s tou ponorkou, byl jsem tam chvíli. A konec, hele, to je to, tam jsme byli. Nebyli, to je něco novýho, to mě připomíná zase věc. Bacha na mini, Kempe. Jo, to je nahoře. Tady nic. Půjdeme tamhle? Já tam chci. Hele, jo. Tak nás to neomylně vede k dalším pokládku. Bacha, je tady pobytrop. Jenny, neběhej tady. If you think I would slide down this thing after what happened last time. All right, I'll go first. Again. Vidíš, že nikam nejdem, já si to tady musím všechno prohlídnout. Jako. Ale je tady generátor zase. Ok, nebudu to zdržovat. Asi musím... Ne, tyjo. Jo, Kempe, vole. Buď opatrný, jo. Dobře, jak se ale Kempe dostane nahoru, to jako mám tady potom ručkovat, moment. No, dobrý. Ne, ono to ukazuje tamhle. Dobře, vy. Souputníci, pojďte se mnou. Doufám, že tady není žádný naci překváp. Žádný naci hnus. Nope. Pozor, pozor. Něco se válí na stole. Jo. Fajn. Ha! Hello there. Nice. Máme konečně pořádný bouchačky. Tohle to tady, ne. Nevím, nejsem toho přítel, ale tohle to je něco úplně jiného. Teď si to necháme. Protože se asi teda zase přeručkuju, jak to tady říkal pan naci kolega. Co je najdete? Vy já zjdete čarovat, co? Já vás znám. Hele, co to máme? Jo, no takže vyměníme. Tak vyměníme jednu karabinku za druhou karabinku. Nebo ne? Co je? Je to nejde? A teď já je můžu dát, prosím tě, úplně v klidu s tím, vole. No, úplně v pohodě. Jo, tohleto mě učil můj táta. Dobro, koukali jsme se na válečný film a on říkal, jak bys zastřelil, jak předsadíš? A mu to říkal. Když jsem to řekl blbě, tak byl koukaj.
Ale pak jsem se to naučil říkat, dobře, no a teď výsledky toho se valej tamhle dole. Dobře. Už neslyším nich čísen? Neslyším, dobrý. Je fakt, že samopalem bych to nedal. Já měl jsem si toto pračic. Měl jsem si tam dát ty mauzerovky. Jo. No tak to je blbý. Tak mě puste! Řekli i reinforcements, posily, nevím. Já to vyřídím. Jo, to je zase ta pancéřovka jejich. Ne, zkusíme to postaru. Ať tě taky trochu srandy, že jo? Trošku rockový muziky si dáme. Nice. Ještě se koukneme na mapu. Ale, blížíme se tam. Vypadá to, že jo, že ty kešky bude mít všechny. Kemfe, ty jsi opravdu trouba, jo? Nejdřív si říkáš, já to nemám. Počkej, pacha. Ne, dobře, tohle nefunguje. A já to tady ani nemůžu sepnout. Mám jít kudy? Mám to přeskákat. Asi ne, že jo? Co mám dělat? Jasný. On se tam asi neválil ten pancéřový pěsták jen tak, že? Aha. Uno, momento, por favor. Já to budu brejnit chvilku, tyjo. No, teď jsem do toho před chvílí střelil a ono tak. Fakt? A kde jsi? Ačkej. Jsem tady něco? Ne, mami, dobrý mami. Tak tohle to byla taktická pozice, opravdu, že jo? Co je, ty nemůžeš... Ty hajsle. Dobrý, nácku, krejně, já tam jdu. Bacha, granát! Jo, tady máš u... Jo, kemfe! Dělostřelecká podpora, jo, to jsem hledal před chvíli. Zlové. To je kurva jiný. To je jiný maso, co? Ty vole, to je kosa. Tohle mít O'Connell v mumii, tak Imhotep mám problémy. Spi, dobrou noc. Dobře, na vás jdu trošičku jinak. Pojď, ura! Teda to je trochu jiná armáda, ale to je chlup. Je to uráčka, ročí. Kde jsi? Došla sranda. Nevadí. Vystreč růžky, šnečku. Ne? Dobře. Půjď táta beřek, parchanta, dal zo. Není tady sniper. Tady jsi, že je sniper. Už tam není. Ne. Hele, máme starou dobrou klasu. Uděláme si menší přesun, bacha na boku. Kemfe, znáš se, jo? Tam dole bude asi keška, dobře. Rabovat to půjdu potom. Ty vole. Promiň.
Pojďte, pojďte mě pomoct! Pohodě, lidi? Já to nabiju, skočím se podívat tadyhle dolů, protože mě to velí moje kempovská zvědavost. Aha. A byla to úplně zbytečná zacházka. Nevadí. Pojďte vy. Jenny, drž se za mnou. Naci, ty to uzavírej. Teda já nevím, jestli ti mám říkat, jestli seš Naci, ty, ale ty jim dáváš docela doslušný pokouř. Ještě si ji necháme, krasavici. Docela mě sedla. Tak jo, máme poslední kešku tady. Dvě. Ale to je... tímhle směrem. Jenny, kdybys mě... Jo, jo, hele, svítí. Kdybys mi aspoň řekla, kudy, tudy. Bacha na to, nestřel do toho. Můžu to otevřít, jo? Žádný překvapka, jako dole, když jsme přistáli. Ne, tady mají Němci ubikace, bacha na lahev. Jo, je tady, jo! Nice, to je prokátka, tu nechceme zkoušet. Tuny zmrzlejch jablek. To jste byli vy? Já v to doufám. Tak půjdem, ne? Nope, to asi nejde tohleto. Dobrý, takže jo, takže zase jsme v táboře. Kde to vypadá, jako když se tady prohnala věc, nebo vlastně Kurt Russell, jak to tam na konci toho filmu vypálil celý. Ještě s chlapama dvěma, pak to stejně nepřežili. Jo, takže jsem vám řekl vlastně celý příběh, no tak už se na to nemusíte dívat. Ne, mrkněte na to, je to fajn film, jo. Na dobu svýho vzniku jako fajn. V tu dobu si pamatuju, no já si to nepamatuju, ale četl jsem o tom, že v tu dobu vyšla věc a E.T. Samozřejmě E.T. měl větší úspěch, protože E.T. teda ty lidi tam nežral a nemutoval, ale kámošil se tam spíš s nima a vůbec. To bylo takový, jakože sluníčkově cool. Takže to ty lidi snad nic přijali. Hlavně se jim to líbilo. Dole je vidět prd. Takže jako propad v těch kinech byl přijatý vlažně až teda na těch VHS-kách. Pro mladší lidi VHS-ka jakože videokazeta. Ne CDčko, ne fleška, ne něco takového, co to, ale nice. Teď jsem svůj. Tak tam měl kladný, tam se z něj stala kultovka, no. Tak jo. Tady by někde mohla být poslední keška, nevím. Stejně to prohlídnu. Kdo ví, kdo mě nějakou dobu sleduje, jo jo, Kemp prostě všechno prohledává. Proč? Protože se sem vrace nechce. Protože nic zapomenout nechce. No a když už tu hru hraje, no tak si to co, no užívá, jasně. Takže tady, no hele. Tohle máme. Tady je něco zmrzlýho, ne, to je skála. Co to bylo? Nic. They must have a whole division down there. Is this the entrance to the temple? Kde? No, no, no. It's much farther away. Then this must be where they keep the heart. Jo, my někam jde... Jo, tamhle do těch útrop. No tak nice, jako no. Nic. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tohle je co? To bude nějaký stroj Enigma, co já vím, to ale... Ale nemáme tu, co potřebujeme. Nemáme tu moje vyplatu! OK, hele, poslední zastávka tady, ale nic to nesvítí, hele, jdeme dál. Bacha, jo, není to zaminovaný. Myslím, že máme tu pancéřovou pěstičku. Co je, já nemám samopal. Nemám svůj samopal. No, proto. No ty číčo. Na to si musím loknout kafe. Jo, takhle kafíčko k obědu. To je ončo. Ne, že bych měl jenom kafe, já měl před chvilku i rohlík, ale... Říkám si, je tu zima?
Tak se napiju kafe. Je vlažný. Ale příjemný. Tak jo. Budeme řešit nějaký zapeklitý hádanky. Ne, že by mě chyběly, do prčic. Mně se líbilo střílet Němce jenom tak, ale vypadá to, že asi jo, ty vole. No jasně. Viděli jste to vy dva právě teďka taky? Bylo to otevřený, teď je to zavřený. Jasně, s tím já budu točit. Aha. Tamhle je lepka. Naci to studuje. Dobrý, jo, tamhle jsou ty vole. Další dveře, ještě řekni, že tamhle jsou taky další dveře. No, já snad ani nebudu zkoušet tohle, ty vole, protože... Jo, tam nic, ale už mě kompas ukazuje, kde by to mohlo být. Já věřím tomu, že za nějakýma zavřenýma dveřma. Jo. Jasně, že tady, že jo. The mechanism doesn't seem to be active yet. Děkuju. Co já bych si bez tebe počal, tyžušmarja? Co já bych si bez tebe počal? Jo, měl jsem takovou kámošku nedávno taky, jo. takže to musíme trošičku pokoumat, jo. Aha, hele. Tady máme nějakou husu, teda nevím, co to je. Jo, ale je to chlápek, který vypadá... Nebudu se k tomu vyjadřovat. Já si spíš myslím, že to bude mít co do činění. Tady s tím točením. Ale jo, takhle. Až to chápu. Nic, já tady potřebuji otočit tohle. A tam by měla být ta, ale... Hele, on je tady spadlej, co to je? No. Tak to je hustý. Mělo by to sedět, jako ta prasklina sedí, že? Co tohle? Prm. Nope, ale je to to, hele. Víš, co udělám? Kempe? Tohle tam nemáš. Ty otoč tím letím. A proč on se tam bude tak jako koukat? Vážení přátelé, právě teď nám začíná velký bádání. Kemp na to musí přijít jak? A bude to na dí... Jo, ty jo, hele. Odkryl jsem půlku. Kemfe? Odkryl jsi půlku. Nice. A tady to co? Ten parchant prostě odmítá spolupracovat. Jo, ty jo, tak je to ono. Nice, povedlo se. Já jsem totiž šel a otočil jsem to. Vlastně tohleto zlatý, já jsem si všimnul jakoby ten kus toho zlatýho. Že on byl tady, no tak jsem to srovnal teda, jak jsem si myslel, no ty sochy srovnat. Do toho, jak mám a bum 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 a bylo, ale teď mě napadá, že... Jo, je to otevřený. Tady by mohly být naše prachy. No to bych se tam ale musel dostat, jo, Kempe. Dobře, ale to tam není. To mě neříkej, že? Ne, hele. Ty vole, to si na zemi děláš prdel. Takže by to jako chtělo otočit ještě kousek, jako... Možná jo, možná teďka čumí tý bráně, to ještě zkusím. Jo. Vidíte? Jo, je to. Dobrý, já už jsem ten systém konečně taky trochu pochopil.
Jo, to sem dej, protože já to znám, peníze bude zase určitě někdo hlídat. Vy nejdete, pojďte vy sraby. Teď to říkám, že je hlídají. Haha! Čuk čuk, kdo tam? Teď jo, to může jenom... Ne! To může jenom kemp, nabíjet. Když na ně útočej. Dočíče? Jo, to je mechanismus... toho horního kola. Dobrý, já už jsem myslel, že zase budu muset něco otvírat. No a nebudu muset. Sakra. Socha na podstavci, to nevěstí nic dobrýho. Jste měli zůstat nahoře, připravte se na pořádný útěk. Nic. Zmrzlá záhada, archivement otevřen. Nice. Dobře. Nic se tady nehroutí, ukaž mi mapu. Jo, máme všechny, dobře, to bylo easy. No, easy to nebylo. Dobrý. Protože jsem si myslel, že jsme tam zapomněli. Já jsem si říkal, jo, hele, oni se houpou v těch bednách. Tam v tom depotu, kam jsme šli, kam jsem se vracel zas milionkrát. A myslel jsem, že se mi minula ono kulový, hele. Paráda. Takže jdeme. A co nás čeká tady, hele. Další monument. Stein, we have to get the heart back from him. Easier said than done. Ježi, no jasně. Pohubě rovnou do problému. Now I can kill three flies with one blood. Huh? Different languages, different proverbs, Mr. Quarterman. Hey, Steinreich, I think you have something that belongs to us. It belongs to the Reich. It belongs to our Führer. Hovno. Ale ten parchant má baby. Hajzle jeden. Já to musím vybrejnit. To je sakra Facebook posvajde. Vy se postarejte o ty nacimouchy a já tady vyřídím tohle. Jasný, ale musím vyřešit pana Steina, jo? Dobře, tak to nebylo... Ne! Dobře, pan Stein to umí. My máme tohle. Já se uzdravím, pane Stein, a je to... Jo, tak to bylo rychlý. Achievement nezastavitelný. It's here. The heart is ours. Fine. Opravdu? Oh. Dobře. Dobře mi. Here. It will be safer with you. To bych řekl. You got the first half back. What next? With this, we will be able to enter the temple complex. And there, I am sure, we will find the other half of the heart. So, what are we waiting for? Into the eternal darkness. Into fire and into ice. At ease, Shakespeare. Dante, actually, Mr. Quarterman. Sarcasm's not your thing, is it, Doc? An Atlantean temple. Impressive, is it not? Perfectly preserved within the ice for thousands of years. This far north? Didn't Atlantis sink in the Atlantic? Atlantis is a myth, a legend. But there is truth to be found in this legend, Mr. Quarterman. What we call Atlantis today
was but the center of a sophisticated civilization, whose people possessed wisdom and power we can only dream. We clearly dream about very different things, Doc. Aha, další historická přednáška. Wise guys didn't freeze to death out here. Toto se mi snad jenom zdá. The heart, Quarterman. The heart gives life, and life is heat. Time to earn my pay. Kašlu na vás. Do prčic. V klidu, já už to vidím. Budu s tím muset trošičku... tento. No podívejte se, vážení přátelé, během této bitky... Já se tady ještě schovám. Vy dva se krejte. Během této bitky musím říct, že ano, dostali jsme se až sem. Až tadyhle k tomu chrámu, kde nám skopčáci házejí granáty, jsme pod zuřivou palbou tady těch německých pánů, ale pro dnešek to ukončíme, protože poněkud jsme se dostali jo daleko a taky si něco za jeden musíme nechat na příště. Jo. Navíc to už nahrávám dost dlouho a docházejí mi nápady a vůbec všechno, ale střelečka nice. Tak já to potom vyřídím příště. Takže příště uvidíme, jak si tady s těma frajerama poradím. Jen to přežije, ten naci to taky přežije, já už mu snad ani naci říkat nebudu. A podíváme se, co je tady v tom chrámu zajímavého. Každopádně, díky, že jste se mnou byli, protože to bylo zajímavý, náročný, sama přestřelka. Nic moc jsem tam tak nějak řešit nemusel. Až teda jako na ten. Tu věc, která nám trošičku dala zabrat, ale... Pardon. Tady jenom vyřídím tyhle dva šmejdy. Ale přeci jenom úspěšně jsme se dostali dál. Zabili jsme Steina, srdce máme a pokračujeme dál. Tuhle špatnou vyřídíme příště. Takže jestli se to líbilo, jestli do toho chcete jít se mnou, jestli tohle to chcete prozkoumat, pozabijet zase pár nácků. Dejte like, dejte odběr, dejte všechno a uvidíme se příště. Počkej příště, sakra. Takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně. Já si jdu dát fajfku. Jo? A zatím čau, uvidíme se příště, až to tady budu čistý odtisk dělat těch. Chris. No jízle jeden. Takže, čau. A vy se držte, já už jdu.